Dobrý den, zdravím vás z dalšího videa. Dneska to bude z nového Slime Rangeru. A sice to bude zase z YouTube, nebude to doufám vadit, ale snažím se to nějak trochu ubezpečit, tak doufám, že se vám toto video bude líbit. Tak, když jsme skončili u tohle, tak teďka se budeme muset snažit. Jo, tohle už máme. Tak dobrý. Něco jsem zjistil fakt dobrého, že ty kočičky mají rádi to, Storyhen, a ty potom kladějí dvojnásobek těch plortů. Takže kdybychom to dneska šli udělat, já vím, že jsem dneska nějak rozjezděnej, ale počkej, tady jsem viděl nějaký slimy předtím, že jsem tady měl. No, už tady nejsou, bohužel. Sice to tam není zase tak moc vidět hezky, ale dobrý. Do prčic půjdu. Tak. Tady je sice velká smrť. Tady budou všechny storyhenky. Uhni. Rádik. A když už tohle natáčím, tak jsem se musel omluvit o prvního videa, co jsem natáčel. To mě taky nejvíc naštvalo, že jsem tam říkal zprostylký slovička, protože tak trochu jsem byl naštvaný toho dne a hele, krabička. Ale já chci něco. Storyhenku. No co, budu mít storyhen. Karoci vyhodím. Dejte mi tu jednu storyhen teda. A jednu headhand. No, když jsem to řekl, tak to natočím, no. A minulýho videa jste mi nepsali, ale jako, já jsem si myslel, že byste možná chtěli už do nový dimenze, což tam půjdeme za chvíli, ale já bych potřeboval trochu víc těch slepiček. To bude velký problém na začátek. Tak když to tady přeletíme, tak tady máme pogofrudy a slepičky. Dejte mi tu. Jste jí sežrali? Dej sem. Hajzlíkové. Píp. To trochu vadilo. A vím, že to tady jednoho dne uvidí moje paní učitelka ze školy. Tak ať mi dá prosím like, protože lajky jsou pro mě nejoblíbenější. A mimochodem, když se mi to teďka stopne, tak to bych za chvíli ukončil, protože ono se mi to úplně samo stopuje. Sice byste byli rádi, kdybych natočil velký video, jenže já nemám kameru, já to natáčím přes telefon. Takže občas asi budu mít to takhle divně udělaný, ale to nevadí. Možná to někdy spravím, ale fakt si myslím jistý, takže teďka to asi už půjdu zakončit, nebo radši ještě ne. Minule jsme natáčeli, nevím, Bůh ví jak dlouho, asi tak 10 minut, no ale já bych už to za chvilinku ukončil, jenom jakmile to udělám toho velkého slima, která se jmenuje Dálí ten slime. A když vidím, že ještě zatáčíme, tak bych si chtěl kouknout ještě na něj. Jestli bychom ale dostali klíč, protože mě to štve, když nedostaneme klíč. Zapínám tu baterku. No. A ty mago, tar! Nový tar! Dobrý, objevili jsme novýho slima.
jsi nasranej, viď? Pip. Trochu vadí. Nebojte, my to dneska dokončíme, já si věřím. A teď to krátek teďka doběhnu domů. Prosím. Karot. Tu roste. Karody, prostě. Kdybychom tady měli aspoň ty zvané věci, které je oka, tak se jedu. No super, tak já jdu ještě dokrmit a možná tam už to zakončím. No. Bohužel. Kluci tak nemusíte fandit. My budu mít to hru s jménem. To hru s jménem. Ahoj sousedé, hello neighbor. A ještě budu mít Planet Coaster. Dobrý, objevil jsem něco vážného. To ještě jsem neobjevil, že ano. Dobrý, už to mám, ty kubery. Mám cubery už objevený. Jo, mám cubery už objevený. Já to máš cubery. No, a pro tohleto video by to možná bylo všechno. Tak doufám, že se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, takovýhle like, tam chci vidět, takovýhle.